a podívejte se s náma na tu soutěž, která se jmenuje Off-Road Trial, soutěž, která vás osloví, které jsou posádná měřání a která sledujte off-road.cz a dozvíte se v této soutěži určitě víc informací. Můžete se tam naloadovat určitě nějaké podívejte. V tuto chvíli posádky je druhý, tedy sekci, která je hned tady to občerstvení a určitě za malou chvíli budete na tom posledě zprávy, protože to má posádky.